Přijíždějí z automobily, který jsme tady ještě neměli, značku BMW 2000 do TI, takže... Promiň, třetí příčka v celkovém pořadí a druhá v té kategorii vozů první poloviny 70. let pro Standu Budila a Petra Vejvodu a jejich BMW 2002 TI. Tak zážitky z Krumlova podzimního, super, protože nás tyhle ty podmínky baví, i to auto mu funguje, takže za nás absolutní spokojenost. Nakonec Tomáš Enge vás předehnal, ale bojovali jste. Bojovali, ale s tím Tomášem se to moc bojovat nedá, když mu to funguje, tak prostě funguje jinde. No a Standu s Petrem vystřídá i ti, o kterých už se trochu mluvilo, Tomáš Enge s komentou. Na ty úspěšná auta, na ty bláké mají Opel Kadett Coupé. Nejrychlejší mezi historiky, ještě jednou zopakujeme, to se neuchodí. Druzí Tomáš Enge s Luckou Engovou, s Fordem Escort RS 2000 a třetí Standa Budil a Petr Vejvoda z BMW 2002 TI. Za sebe mám radost, že letos tady ty historické vozy ovládla ta krásně stará auta ze 70. let. Ty moderní auta jsou hezká, rychlá, ale tohle jsou správně historici.